Zdravím všechny ze studia. Chtěl bych sem s vámi něco sdílet, protože právě mi poslali zprávu z Blizzardu, že uveřejnili hudbu, kterou jsme skládali ještě s dalšíma lidma pro Overwatch krátký cinematiky. Pro mě je to obrovská nostalgie a fakt je hustý to znovu slyšet. Vlastně to bylo předtím, ještě než jsme začali dělat Beat Saber, takže dávám sem link, můžete si to poslechnout. Je to fakt hustý.